Tak dobrý den i ode mě. Já se jmenuji Hanna Kubešová, pracuji jako náměstkyně pro řízení kvality v nemocnici v Českých, pardon, v Českých Budějovicích. Připravila jsem si pro vás takovou krátkou, řekla bych i možná kazuistiku zajímavou, možná i pro odlehčení zde, případ nestandardního čerpání zdravotní péče, která je spojená s řadou nežádoucích událostí. Jenom pro vaši představu, my jsme největší zdravotnické zařízení v jeho Českém kraji. Jsme v podstatě na úrovni fakultních nemocnic svou velikostí. Mimo transplantačního programu provádíme v podstatě veškerou zdravotní péči. Máme skoro 1500 lůžek a něco přes 3,5 tisíce zaměstnanců. Co se týče našeho pacienta a jeho čerpání, nestandardní péče, tak uh, asi mohu prozradit, že se jedná o muže, kterému je uh, poměrně dost přes 50 let. A my jsme uh, až v roce 2021, protože jak jsem zmiňovala, jsme velké zdravotnické zařízení, tak až v roce 2021 jsme v podstatě začali zjišťovat, že nebo jsme Postřehli, že úplně s naším pacientem není něco v pořádku a začali jsme si ho všímat, že to jeho chování není úplně standardní. V roce 2021 měl ambulantně vykázané výkony v 96 dnech a tady už jsme trošičku brali na zřetel stížnosti zaměstnanců, kdy se začaly opakovat návštěvy tohoto pacienta. Já si troufám říct, že takového pacienta asi najdeme v každém zdravotnickém zařízení, že každé zařízení má takového svého pacienta. My, když jsme šli trošku do hloubky, tak jsme zjistili, že to intenzivní čerpání začalo někdy v polovině roku 2020. Můžeme se domnívat nebo spekulovat, jestli to bylo ovlivněné v té době covidem, kdy mohla u pacienta začít nějaká ataka, kdy nám umírali samozřejmě pacienti v nemocnicích a podobně. V roce 2022 už nás e, pacient e, začal ambulantně navštěvovat každý druhý den. Začaly poměrně dost významné e, stížnosti už i od e, zaměstnanců, od zdravotníků a my už jsme e, v, v podstatě museli začít jako na úrovni vedení podnikat nějaké kroky. Co se týče samotného pacienta, tak ten se Opakovaně dožadoval vyšetření bez indikace, bez opodstatnění. Neustále není a nebyl spokojen s našimi provedenými vyšetřeními. Byl těžko odklonitelný, nechce sám opouštět ambulance. Opakovaně nedodržuje osobní zóny nejen u zaměstnanců, ale samozřejmě i u, u pacientů nebo jejich náštěv ve velké řadě reaguje nepřiměřeně, místy agresivně. Ve většině případů byla volána bezpečnostní služba. Mohla bych si o vodu. Nezlobte se, děkuju. My máme velkou výhodu, že my máme svoji bezpečnostní službu. Jo, já se omlouvám. Máme svoji bezpečnostní službu, a všichni ty uh, pánové, kolegové jsou vlastně zbývalí policisté a mají sanitářský kurz, takže mohou manipulovat s pacientem, což je perfektní. A samozřejmě na tady toho pacienta bylo uh, vedeno, řekla bych, desítky nežádoucích událostí. Právě i jak tady zmiňoval pan doktor, že uh, se zvyšuje procento uh, agresivních v podstatě pacientů, tak my jsme tady tu uh, jenom mohou potvrdit tuhle skutečnost. Pokud pacient do nemocnice nepřišel, tak telefonoval. Telefonoval z různých telefonních čísel. Nejprve si jeho číslo předávali už i zdravotníci, došli k tomu, si předávali jeho číslo a nebrali mu telefon. On samozřejmě se naučil telefonovat z různých čísel. Bylo to skutečně velmi obtěžující, protože když vám projde ambulancí 100-150 lidí za den, tak samozřejmě pro ty zdravotníky to skutečně bylo velmi náročné. Tady mám rozklíčovaný jenom rok 2022, protože ten 23 byl úplně identický. Pacient nám navštívil ambulance ve 22 odbornostech. Jenom zmiňuji, že hospitalizace jsou v, řáde, v řádech jednotek, protože onoho nebylo za co hospitalizovat. Vidíte sami, čísla nebudu číst na psychiatrické oddělení, tam se dostavil pouze čtyřikrát a tam přesně my jsme chtěli, aby samozřejmě jako docházel. Takže po takových významných intervencích už od jistých lékařů, tak on tam jednou za kvartál zašel, ale v podstatě tam jako nechtěl, nechtěl docházet. Tady samozřejmě jásaly srdce pediatrů, neonatologů a, a různých pediatrů a podobně, ginekologů, kdy uh, věděli, že tam ten pacient nenaz, uh, nikdy je nenavštíví. Tady úplně v krátkosti, uh, bylo, to jenom, bylo to jenom péče výkonově, ale s hodnotou bodu jedna koruna. Bylo to skutečně jenom pro naši informaci, kdy uh, jeden bod se jedna koruna, dělali jsme si to skutečně jenom pro sebe, kdy vidíte, že, že uh, ten nárůst, a opakuji, že rok 2022 je stejný jako 2023. Takže je to, je to náročný. Tady jsem vypíchla jenom leden 2023, protože zde pacient, která to byl takový nejhorší, bych řekla, náš měsíc, kdy jsme s ním nějakým způsobem pracovali, kdy Některé dny byl ošetřen na více pracovištích. Rekord má 3. ledna, kdy celkem navštívil pět pracovišť nevím, jak se mu teda povedlo, protože my opravdu jak známe to všichni, když pacient není úplně objednaný a není akutní, takže zpravidla v těch ambulancích čeká a jak jsme velká nemocnice, tak skutečně ten lékař si volá podle toho, jak jsou pacienti objednaní nebo jak uh, jsou akutní, takže on v podstatě skutečně všude, všude vyčkával. My, jak jsme se, jak jsem zmiňovala, jsme se k tomu jako vedení už v roce 2022 museli v podstatě nějakým způsobem postavit, tak bylo v podstatě velké konzilium k němu o, svoláno. Radili jsme se řadu měsíců a po konzultace s právníky v podstatě jsme na o, našeho pacienta podali trestní oznámení pro podezření ze spáchání trestného činu nebezpečného pro následování. To jsme samozřejmě věděli dopředu, jak dopadne. Zkoušeli jsme o, různé i varianty, o, nebo jsme přemýšleli o různých variantách, třeba jednání s pojišťovnou o zneužívání péče a podobně, ale on tu péči nezneužil, protože on je skutečně nemocný, takže to nám právníci nedoporučili. Samozřejmě toto bylo odloženo trestní oznámení během tři roku v září 23 naším známým psychiatrem, kdy posuzovaný několik let trpí těžkou hypochondrickou poruchou, která postihla jeho schizotypickou osobnost. Závěrem pacient k nám chodí dál. Tady to je jenom výčet v podstatě prvních sedmi měsíců letošního roku, kdy chodí přibližně každý druhý den, různě střídá ty ambulance, jak tady bylo zmiňováno, vykázáno má hodnotou bodu kolem 150 tisíc, co jsme si tak spočítali. My tím, že jsme holdingy jeho českých nemocnic, tak víme, že už navštívil i nemocnici tábor i Jindřichův Hradec. Když není v nemocnici, tak pravděpodobně telefonuje a nemáme samozřejmě zpětnou vazbu, jestli sedí i u svého praktika. Jo, to asi se uh, tak dá očekávat. Takže uh, pro zdravotníky uh, velmi náročný, protože on skutečně do té nemocnice dochází pravidelně. Takže naši zaměstnanci jsou edukovaní, informovaní, vědí, co s nimi mají dělat, snažíme se ho nějakým způsobem odklánět. Zpravidla, když přijde, tak už přijde naše bezpečnostní agentura, aby v podstatě neobtěžoval i ostatní pacienty a podobně. Takže takové je náročné a možná mi někdo i poradíte, jestli jste se s tím někdo setkali ve vaší nemocnici, jestli ještě jste podnikli nějaké kroky, které třeba byly účinné. Tak to je ode mě všechno. Mnohokrát děkuji za pozornost.